Vojta D., kterého moc dobře znáte z našich obrazovek, se v poslední době pořádně opřel do své hudební kariéry. V době předvánočního schonu uspořádal svůj první solový koncert, na který pozval třeba vítězku minulé superstar Terezu Maškovou. A my jsme u takové akce samozřejmě nemohli chybět. V tom největším schonu týden před vánočními svátky se rozhodl zpěvák Vojta D. k velkému kroku. Takže my jsme si nějakou vánoční besídku, jsme v klubu Kafe v lese a za mnou vidíte kapelu a budeme tady mít konzík a jsem moc rád, že tady i Tereska Mašková, která se taky s ním zaspívá, takže je to fajn. Vojta totiž kapelu v poslední době trochu zanedbával a tak doteď nebyl čas na nějaký pořádný koncert. Protože mě hrozně štvalo, že nebyl vůbec čas na hraní a furt se řešili nějaký muzikály a tak a prostě tyhle kluci a ta kapela je pro mě srdcovka. Řekl jsem si, že si uděláme první koncert a nevěděl jsem vůbec kde a byl jsem tady na jednom koncertě a že se mi to líbí, protože mi to připomíná přesně to, kde jsme všichni tři začínali a nikdo na nás nechodil a teď si tady můžeme zahrát prostě v takovémhle klubíku hezkým a doufám, že někdo přijde. A i když se to může zdát divné, tak měl před koncertem Vojta pořádnou trému. A to i přesto, že pravidelně vystupuje před diváky na prknech muzikálů. Hrozně, strašně, úplně neuvěřitelným způsobem. Už asi 4 dny nespím a onemocnil jsem podle mě taky jenom kvůli tomu, že mám nervy, takže těším se na to, ale zároveň se mi hrozně oddechne, až začneme hrát a vím, že při prvním tónu to spadne, bude to dobrý. Kdyby člověk nebyl nervózní, podle mě tak je něco špatně, takže když má tohle na sobě někdo, tak si myslím, že opravdu ta nervozita je na místě a kdybych nebyl, tak je takový divný. A nebyl by to správný koncert, kdyby se na něm neobjevil alespoň jeden host. Já jsem totiž nechtěl žádného hosta a pak jsem si říkal, ale mám tam jeden duet a kdo jiný, samozřejmě přátelé, kdo jiný než Tereska Mašková. Pro všechny Vojtovy fanoušky máme malé překvapení, které nám exkluzivně prozradil. My po Vánocích budeme vydávat single, který se jmenuje Tady a teď a měl by být hned na začátku ledna, ještě uvidíme, jak to bude. A to je asi jako nejžhavější věc pro nás. Chtěli by samozřejmě čeká nás léto koncertů a chtěli bychom na podzim vydat desku, takže doufám, že konečně to vyjde.